Měření radarem u základní školy Luhná v Setínské Staré Cestě bylo jedním z míst, které si vytipovali městští strážníci, kde může docházet k porušování maximální povolené rychlosti. Městská policie v Setín zapůjčila na jeden týden v měsíci září radar a s tímto zařízením jsme se snažili měřit rychlost, zejména v silničních úsecích, které jsou nějakým způsobem nebezpečné, případně na místech, kde došlo k tragickým dopravním nehodám. Jen tady strážníci během krátké doby naměřili 5 řidičům vyšší rychlost, než zde povoluje dopravní značení. Kromě základních a mateřských škol se ale měřilo i na dalších nebezpečných místech. V centru města, například ulici Nádražní a ulici Smetanovu. A připomněl bych, že jsme taky měřili v místech, kde se často překračuje rychlost, ač se jedná o úseky, kde platí omezení rychlosti 50 km a kde v minulosti došlo k tragickým dopravním nehodám. A to byla ulice Jiráskova a místní část Janišov. Celkově za 5 dnů, kdy strážníci měřili radarem, zjistili na 32 dopravních přestupků. Výjimkou nebylo překročení rychlosti v uzavřené obci i o víc jak 20 km. Po vyhodnocení této situace, že si budeme radar cirka jednou měsíčně zapůjčovat, s tím, že se budeme zaměřovat na úseky, kde dochází bezprostředně k ohrožení bezpečnosti toho silničního provozu rychle jedoucími vozidly.